Ahoj, já jsem Hendr, vítám vás u takového dílu jménem Try Not Laugh Challenge. A dneska je tady se mnou Nikolas. Ahoj lidi, Kiška je hnusná. A tady to video je o tom, aby jsme se nesmáli. A ten, kdo se zasměje, tak tomu dám facku. A nebo flíčka. Co radši z toho? Plíčka, víte? Tak jo. Takže jdem na to. Are you having fun, Kirsten? I like my school, I like anything. I like my dad, I like my cousins, I like my aunts. Let me show you Uranus, okay? All right, there's Uranus right there. See it? You see it? Dad, where's my anus? Say your prayers to Jesus over here. After 1 hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. Come here. You're gonna knock on the door. They open the door when you... Ale já si jenom dělám tohle. Pojď sem! Dělej. A Mario. Gonna say. Happy birthday. On to this one. Good job. Run. Don't write on that. You're so stupid. Michael. Is it breakable? Yep. Are you sure you can hang it? Yep. All right. Sure. Be careful. What are you doing? We're gonna go look at baby and mommy's tummy tomorrow. And we're gonna find out if we can have a baby brother or baby sister. Sister. You want a sister? You want a sister? What do you want, Eli? Boy. You want a boy? What do you think it's going to be? White. Ty vole. Tak. Tohle je teda hajzl kočka. To vám nekecám. No, je blbá. Nešere mu to. To dostane. Ty vole, retardiák má ruky. Vidíte, to je retardiák má ruky v sobě. Okay. Jo, tak diváci to tam napíšou. To byl takový díl. Where are you going? Where are you going? Okay, dělej. Budou. Ty vole, frajer!
Problém se neví. No, bude to frajer. What are you jumping? Baby. Jumping to jump. Easy, it's easy. Trust me. 1, 2. Kami, ukaž se. Kami, wow. Kami, nechceš? Bohužel jsem se tam přidala moje malá segra. Jo, a já jsem tady stejná. No víte, to byla AJ? Fist bump. Se vidět pejsky, ne? Jo, a byla taky na pětě. Ten muk, Go! A ono tam se prostě... My se vám omlouváme, my jsme to museli zvětšit, aby bylo vidět ta blbáňa moje velikánská. Děkuju. To my school, baby, to come. A nevím kdy, ale teďka někdy díky záchodu. Co? Dick, něco jsem tady našel. Jo. Co jsi Jirku udělal? Co staneš? Přiznej se. Hej, ty si dělal srandu. Hej, ona si dělala srandu, no a pro tohle video by to bylo asi všechno, takže čau.